Takže, dobrý den dámičky a pánvičky, vítejte u další hororovky. Tentokrát je to Outlast. Mimochodem, vím, že už jsem tuhle sérii natáčel. Není to Outlast jako klasický, ale je to Outlast v češtině Informátor, což je DLCčko na Outlast. Tuhle sérii se budu snažit dotočit, i kdybych na to neměl a koule, půjdu do toho a prostě fakt fest na to vběhnu a prostě dodělám tuhle sérii, protože vím, že jste byli zklamaní hodně z nedotočení Outlastu jako takového, protože jste mi pak psávali, ať pokračuju, ať prostě takový srance, no ne všichni, ale pár jich bylo a bylo vás celkem dost jako. Takže fakt se budu snažit, takže myslím, že můžeme jít na to a toť vše, takže have fun. Dáme si obtížnost jen pro blázny, no to víš, že jo, dáme si normální ze začátku, když tak potom for fun nějaký sestřihy bych mohl udělat ze série jen pro blázny. Jelikož teď budou asi na začátku animace, tak já budu držet hubu, abyste si to... Nebo vlastně máte tam titulky, tak já můžu mluvit, nemusím držet hubu. Tohle DLCčko jsem hrál tady prvních pár minut, jsem si jenom shledl tady tu animaci, takže na začátku půjdu rychleji a prostě shledl jsem si to do té doby, jak vás přistihnout, no to uvidíte. Tady ten chlap je dost nechutnej, to vám řeknu už teď. Za chvilku mi něco provede a to se vám nebude líbit, takže si radši zavřete oči, protože teď to zrovna začíná, no. Přesně o to, o čem jsem mluvil. On má takový protáhlý krk, ale prostě umí toho využít. Já jsem prostě připoutaný, nebo já prostě se mu nemůžu hýbat, můžu se tady hýbat hlavou. Jo, teď mi tam asi promítají nějaký sračky, nebo to jsem fakt nepochopil, co je v pozadí za ním. Takže tak. Co se týče textů, budu vám tam nechat vždycky chvilku, když tak si to stopněte, ať si to můžete pročíst, nebo prostě nevím, se nějak bavte, nebo já nevím. Klidně se na to vyserte, protože já si to moc číst nehodlám, ty texty, jako jenom trochu, abych zhruba věděl, o čem to je, takže tady ty texty na začátku mám nastudovaný, takže ten text tam pak ještě bude, takže budete možnost si ho mít pročíst, protože ještě tam prostě bude. Příběh bych vám vysvětlil, ale myslím, že byste to mohli pochopit tady z té úvodní scénky. Videa, jak budou dlouhá videa? Tady máte ten text, takže když tak si ho přečtěte, to je ten e-mail, co vlastně odesílám. Videa by měly být maximálně 30 minut, deal to zatím neplánuju, maximálně 30 minut, ideálně 25-20, ale 30, OK. Takže teď se dostáváme do herního prostředí, takže budu držet hubu a budu prostě se soustředit na to, co tady se v té hře děje. Teď půjdeme do monitorovací místnosti. Já tady půjdu rychle, tady odplayem tu nudnou část, protože tady je to fakt nudný ze začátku trošku. Když je tady trošku akce, ale... Pojďme. Přednímu terminálu, jo, tady je tady ten terminál. Když tak dal jsem tady titulky, ať si to můžete číst, protože v té angličtině některým těm lidem nejde moc rozumět, jako... Asi byste to nestíhali, i když já přitom budu mluvit, takže ty titulky jsou tak akorát ideální, si myslím k tomu ty česky, takže... I texty by měly být všechny v češtině, nevím, nedohrál jsem to vůbec, jsem to nehrál, takže snad bude většina textů v češtině. Ano, já jsem ready vždycky, ty vole. No, značnou oddanost, to bych se trochu ušklíbil nad tím, protože... To je ten pacient, který ho přivádí jako... Nevím...
Na jednu stranu jsem si říkal, že je to celkem normální chlapík, i když je to vcelku jasné, protože tady ty pokusy na těch lidech, to bylo... To prostě... To je prostě horor, no. To jakože... Hey, calm yourself. This is a high security... It's all right, agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Get your seat. Quickly, Mr. Park. Head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Arterial spin labeling is back online. Už tam s tím chlapem něco provádí, vidíte, že mu nastrkali hadičky do všech otvorů, co snad měl, a i do těch, co neměl. Veďte se pro laptop do serverové místnosti, tuším. Dobře, tak se vrátíme pro svůj laptop. Máme na sobě nějakou vestu, džíny a nějaký, to jsou asi kecky nebo něco, doufám, že jsou to aspoň konversky, protože jinak bych si připadal jak absolutní neštylář. Čau chlapi. Dobrý, takže tady serverová místnost je tady úplně vzadu. Tam jsme měli svůj laptop, což bylo... Což... Jo, měl jsem jenom chvilku výpadek, takže tady teď přijde akce. Jak vidíte, ten typek mě přistihl, že jsem jim odeslal ten mail. A tady jsem skončil, prostě tady, v těchto místech. Teď vás poučuje o tom, jaký jste cripple, že jste prostě jako takovej machr na kompli a přitom jste si nechal uniknout takový easy věci, které by mě v životě nenapadly, že to existuje, ale dobře. Jako... A má tady za sebou 3 bouchače, takže jako nějak se s ním vypořádat asi není moudré. Jo. Teďka mi to v podstatě... Jo, teďka vás vlastně nedobrovolně přihlásí do toho projektu, takže jako vy budete vlastně ten pokusnej králíček, na kterém se to bude taky odehrávat, takže... Protože jsou to prostě šmejdi a chcou se vás prostě nějak zbavit, tak... Abyste prostě nemluvil. A místo toho, aby vás prostě zabili, to byla ztráta nějaký, jakože... V závorce by mohli být... jako mít zadarmo takovýho poskoka, takže... Tohle měla být ta jemná... anestezie, o který mluvil, a což teda vůbec nebyla jemná, jak jste viděli, ta byla teda pěkně tvrdá. No, so hard, no bohužel. Tak. Tady. Jsme teďka už zase po těch 2 hodinách, takže... Oni nás odemkli jen tak for fun. To jsme my? To je... Ne, počkej, to jsou... Jo, to jsou další cely, a že to je zrcadlo. What the fuck? No ale pozor. Slyšel jsi to, že? Slyšíš to? A kurník, šopa. Ta bytost, co se tam zjevila, je podle mě... Wallrider, který ho můžete znát z klasického Outlastu. Na konci tam byl, na začátku tam byl, ale ke konci to byl fakt masakr. A víme, jak Wallrider umí řádit, takže dívejte se, tady náš Mr. Wallrider, přezdívaný Picasso Blood, je takovej krvavý Picasso, takže jako... Je to trochu takový umělec, no aby jsme... Co? Jsi tady v bezpečí, poupátko? Krásné malé poupátko, kurva. Otevřu tě, otevřu a ukážu ti, budeš vzdychat, jen čekej přesně tam, kde jsi. Vzdychat? To znělo, jako kdyby to byl návrh na něco, co s tebou rozhodně provozovat nechcu, kámo.
takže si tam pěkně zůstaň, vole. My zatím odběhneme na záchod, tak to asi ne. Počkat, tady je, co? Jo, baterie, výborně, se nám bude hodit. Co tady náš vzdychač? Diváku, pojď dál. Počkat, jako já věděl, že to asi není moc dobrý, když mě takto, vole, sledujete, ale... Jo, ty seš přímo tady u mě, jako jo, vole. Ty chceš to z očí do očí, vole, já ti to klidně řeknu natvrdo přes tu stěnu, vole. No moc tam nezůř. Bude normálně vidět kus mozečku, hej. To není dobrý, kamo, ty máš vážný problém. Vidím, že tvý dvojče má taky vážný problém, ale ty ho máš větší, takže já tady ponechám tvýmu osudu. Tento je celkem sympaťák, hej. Ale fakt nebudu pokoušet jejich štěstí a jejich sílu. O kurňa. O kurňa. Volkridera nemám hra. O kur... Aha. Budej do našeho kamaráda. Možná je to váš kamarád, ale můj kamarád to není, já tohle s vámi... Ty seš ten sympaťák, vole, ale ty nejseš moc sympatický, když je vás tady tolik. Tento má nějakou poruchu, ale to tady ovšem mají asi všichni, a nejvíc tady ten s tou kudlou. Myslím, že jsi jiný. Něčím zvláštním, nejsou zde žádní svědci. Já jsem svědek, kámo, moje kamera to všechno zaznamená, i tvoji hlavu. Může tě... Co si rozmyslíš? Jo, můj život, aha, tak to já hned půjdu, když mě tady Bob pustí, vole. Tady Bob mě asi nepustí, ty vole. Jo, počkej, on je tady ještě druhý Bob, tak čau Bobe, já teda jdu. Pěkně si tady bodejte do vašeho kamaráda. Orpiči. Co to vrať se? Hej, tak jako... Ty vole. Jen... Počkej, jo, asi jsem. Ty vole, však mě lívnuli, tak proč prostě... On prostě byl zbytečně agresivní, ten kretén. Špatný nápad, dostaneme přes recepci, cože? Použijte krátkovlné rádio z vězení. Dobře, to přesně udělám. Doufám, na všem jsem si musím se dostat k tomu rádiu. Hej borci, já se k tomu rádiu asi dostanu dřív. Nechci vás nějak podceňovat, ale vy jste takový dva tupouní. Hej, ten securityák a nějaký doktor. Docente, vole, ty seš... Kámo. Počkej, nevím kam... Kam jdu. Zahražuješ mě? Dobře, dobře, toto asi bude muset odsunout, aby jsme se dostali ven. Vole, vyděsil z mě, vole, Bobe, to už nedělej nikdy. Dobře, tak já tady odcházím, vole, ty si tady stojí, vole. V té temnotě a já zatím půjdu, vole, jo? Ježišmarja, to je kreten, normální kreten ten je. Co? Kurňa. Už se dobývaj. Pomoz mi. Prosím, jsem lékař. Jdeme... Ty jsi z ochránky, byl jsem. Jsem teď pacient jako ty. Ukradl jsem ty šaty z mrtve. Ty hajzle, vole. Jo, tak ty nejseš lékař, ale proč jsi to předstíral, vole? Já myslím, že seš lékař podle toho habitu. Kámo, ty seš bastard zasranej, vole, skurvenej. Co mám udělat? Kliknout na to, aktivovat vzduchový ventil.
Lusk. Doktor, další doktor. Ne, ne. Co vidíš, ten hozard, ten už asi moc nevidí, brácho. Já vím, my dva jsme spojenci, vole. To je jasněčka, to je jasněčka. Co mám natáčet, kurně? Dobře. Fajn. Můžete mi vysvětlit, proč se zavřely ty dveře, když jsem stál celou dobu tady? To je přesně typické pro tu, pro tady tuhletu... ...debilní hru. Otevřeli jsme vzduchový ventil a teď nás to zavřelo ve vzduchovém ventilu, takže... Dobrý. Přichází další. Jo, vole. To je jako really, vole. On prostě utíká. Má strach z toho, že prostě dostane přes držku, nebo já nevím. A on za sebou stihne ještě zamknout dveře. Je to jako really, vole. Takový stav vždycky, když tady zaběhnou někam do dveří, tak prostě se stane to, že prostě já nevím, že prostě asi jsou to zasraní kokoti. Moment, co je? Je tady nějaké sklo nebo? Počkat, tady jsme špatně zaparkovali. To bude, ty dveře jsou zavřené. Jo, tady má... Tady máte zápisek, pokud máte rádi čtení, tak si počtete. Já čtení rád nemám, takže si nepočtu. Teď musíme zjistit, kam se dostat. Tady má asi ne. Nalezená baterie. Dobře. Budem. tohle vypadá jako celkem, kdyby jsme na to mohli vyskočit, tak bychom mohli nějak přejít po tom dál. Ty vole. What the fuck? Už jsem tam skoro byl, hej, už jsem tam na tak... Počkat. Já se zkusím přikrčit. Vole, přikrč se. Hej, tak WTF, co tady mám... Co tady mám dělat? Je tady nějaká... Tady taky nic není, hej. Počkat. Plus. Ukládání. Na do pěrdole. Tady je fakt to má jak v prdeli. Nevím, kdo vám co nakukal, ale... Schovat se, levá myš. Ne, to teď nepotřebuju. Já potřebuju tady... WTF really, vole? Jak vypadá park? To se nikdy nedozvíme, dobře. WTF? Srsli. Really? Kanibalismus? Co? Ty vole, co to je? Ty vole, ty plešouné vole, ne? Nebo co seš? Opatrně? No to fakt, to jsi fakt udělal opatrně, vole. A teď to zmizelo, vole. Vidíš, co děláš? To je no, nej, tam ne, tam. Ale ono to tady to tam tak nějak vede, jo. A tady má asi ten majster štych kuchyni, ty fuj. Co to je? To je láhev nebo? Jo, to je kost z ruky. WTF? WTF? Jo, tady. Další malíř.
Hej, vy tady máte rádi malování krví, že? Já jsem, jako já vám nechci nic říkat, ale... Vole, to je fakt trošku, vole, zvrácený ty vaše postoje, hej? Dobře, kámo, já tady jen tak projdu kolem těch stolů a půjdem tam, jo? A ty zatím tady pěkně, vole, odpočívej, jestli svého... Dobře, vole, já jsem to nemyslel, vole, tak kam jsi mu dal tu hlavu, vole, do mikrovlnky, ty jsi zuvohřál normálně, vole. Kam, dobře, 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 musím tady rychle projít a... Kurňa, takový to uličky přesně nesnáším, vlastně. Hurá! Hej, fakt miluju umývárky. Nebo co to kurva je? Nebo nějaký spíčený záchody, nebo vypíčený, kde nevím ani kam mám jít. Vole, co to zase je? Počkat, takže... No, pro dnešek, dámičky a pánvičky, se s vámi loučím v tomhle videu, protože už je to nějakých 20 minut, což určitě bohatě stačí na první epizodku. Takže, bye bye a doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se na vás můžu těšit u dalšího dílu tady týdlenství suprový hororovky a doufám, že vás bude přibývat a doufám, že na to budu mít koule, abych to dotočil, protože už teď vidím, že tady ty symboly, ta symbolika je fakt drsná. Prostě, co tady je za věci, tak to je prostě, to fakt stojí za to, abyste to viděli a sdíleli se mnou, protože to je fakt drsný. Takže bye bye a uvidíme se u dalšího dílu s názvem Druhý díl.